Sam daj bajdo, jel te? Jazz dance. To jsou tak gypsy zbraně. Kamu v každý řeje leží tak minimálně 5 lidí, co má v méně top G, vole. Top G prostě, no. Kde jsou buzbenda? Vem tady na tom baráku vedle. Tyve křídla. O rebootu. Blázne, co jsou ty křídla? Vyhlejte trem ho! Nic, to je dron. To v tom baráku. Já jsem Užová. Mysnul. Buzbenda, já jsem mysnul. Píče, nejsem to zničil, nebo to vypršelo. Kamo, ale já zase nemám zbraně. Po nich házej metky, ty. To na baráku, nebo kde jsou? Já? Asi. Jo, je tam, je tam. Kamo, píčo. Au. Kamo, ty čuráku, mi ho vyžereš! No, tak mě zakraj, no, teď ty kokote, vole. Ty píčo, podřízni se, vole. Dej mi náboje, ty kundo do ní. Tady týpek. Vidím. 3, 2, 1. Nasypalo, nasypalo. Rytni to, prosím. Ty kurva. Za 10, lovely. Ty čuráku, odezdej to. No to jo, vole. Požeral tě. Cože? Požeral tě. Cože? Ticho. To bylo. Tady ptáči jsou. Ticho, jde v dronu. Bože, minus 20. Ne, ty pičo, ty jsi takový skunt, vole. Kurva. What? Kamo, jste za NPCčka? Dobrý, nemůžu se hýbat, vole, protože jsem ve stromu. Tak NPCčka mě ještě zabije, vole. Ty ale to je, halo. Čekej, já ničím ten strom, já v tobě nemůžu, já jsem... Proč ničí strom? Jsi čurák, kámo. No, zase jsem musel zachránit situaci, vole, klasicky. Píčo, mě padla z dvery, vole. Já jsem tady. Máš míňa? Na. Ty jsi šluknul, vole. Není mini náboje. No, kamo, nedám ti ani hovno, chápe. Není mini náboje a broky. Co děláš? Třeba teď! Já ho trefil! 130! Mě odjebal, kámo, ty čuráku. Full box virgin. Bad kebab, pičo. Dobrý! Tak já jsem tady dopadně někoho jinýho. Pojď ke mně dolů, vole. To jsem to dostal. Počkej, nevím ani kam jsem dostal spray do píči. To nebylo tohle týpka. Dělej, máš tady kladivc na všechno. Jo. Mám tady tvůj box? Já to držel, vole. Pičo. Tak kde to je? Aha, tady ten auto není jeho už. To je jeho teda. Jenom měl AR-ka? Dělal jsem gečko. Ty píčo. Ty co mám tady? Jelly angle. Shadow strike. Můžeme jít nahoru? Tak pojď. No počkej. Tak co? To je fajn, no. To je snad jediný e-mail, kde se můžeš dělat sebe zepředu, fully.
Na Mirku. Dobrý, tak co? No, jdeme, vole. Prostě nás nepušil, jdem nahoru. Dobrý. Tak jsem tady zaboxoval, ale prostě. Jsme v baráku, vole. Dobrý, počkej. Jdu se opravdu do toho. Jdu nahoru. Tak, ne. Tak co tam děláš, tyč? 120. Ty pičo, mytická pistolka. Bacha. Jdem tam? Jo, na ten reboot pojď. Já. Máš mere, ne? Bože, daj, brother, běží! Ty kurva! To je ono, za mnou žralce, dva. Tady dole, ale. Nebo ne? Jo, musí tam být někde. Neodrazuj mě. To je mytická česta, vole. Dala. Trefa! 130! Dostal medicínu, ale zmrt. Vyčeru sem. Počkej, nejak na kávu. Máš ho? Full box. Virgin. Bože, co? No Virgin, vole. To je ho nejk, jako předpokládám. Ne, je to starý Virgin, vole. Ale v klidu to funguje jak s N-wordem, vole, ty si to můžeš říkat navzájem, vole, když to chceš taky. To dává smysl, ale všude. Ne, ty vole, tak! Ne. Tam kundy, já jsem otevřel glider. Hej, píčo. Že otvíráš, ty vole, ty skunda. Tady je jeden tichý airdrop. Nemáš, nepadl štít? Jo. Kamo, můžu se na to vysrat, ty skurvy. Kde je ty splaše? Ještě jeden, vole. Ty píčo, pomalu. Jdu nahoru! No kurva, my jsme šli oba! Kámo, já tohle mrdám. Chceš pomoc? Mám ještě rád. Máš? Ne! Já odhodil. Ne, já dostám spray od dalšího. Kámo, mě to prostě začne automaticky lézt nahoru, ty píčo. Tam se pe. Jeď. Meleš, vole. Počkej, vyhodně 6 splashů a thunder. To možná kladivo, vole. Drž. Neví. Já jsem to neudělal. Kamu, můžu mě nechat? Dobrý, musíš se vyhrát, je to jenom na tobě. Jestli umřeš, prohrát jsme kvůli tobě. No ej, ty jsi to dal. Neumřej hlavně ty kokota. Tak kde
rychle se zase zabíjel.